Čau, já jsem Nospeky a vítám už dalšího videa na mém kanále. Dneska a dneska tady pro vás mám fúzi 2. Ano, je to moje největší postava, můj největší level 539. No a dneska navážeme tam, kde jsme v posledním díle z této postavy skončili a je to dlouhá řada idolů, neboli YouTube Dungeon, neboli Creator Dungeon. Ano, všichni asi nejsou z YouTube. Konkrétně tohle týpka, který dneska chceme zdolat v tomhle videu, jmenuje se iPire, iPire, možná, tak vůbec neznám. Apsol... <laughs> A Kenji taky ne, určitě. Kenji taky ne. <laughs> vůbec nevíme, kdo tohle je, takže jsme na to docela zvědavý, jak to dneska zdoláme. Jinak, pokud jste neviděli poslední video, kde jsme získali tento krásný bronzový rámeček, který je na Fuse 2, tak se byste určitě podívat. Ty čísla tam zatím moc nejsou, ale to vůbec nevadí. Já si myslím, že teď. <laughs> teď začíná takovýto období, kdy ta sledovanost určitě půjde asi dolů u všech, protože už se blíží prázdniny a jo, těším se na to. Nicméně, budu se dát za palec nahoru, za odběr na tento kanál a jdeme si to dneska pořádně užít. Myslím si, že v blízké době bychom tu dlouhou řadu idolů mohli zdolat celou, protože máme tam na každý to podzemí šanci, ale někdy ty šance jsou trošku nižší. A koukám, že Kenže je dneska ukecený. Jinak Kenže je můj papoušek pro nový uh, diváky, takže doufám, že dneska nebude nějak hodně tady zlobit. Již tak bych si s ním musel jít asi pokecat, viď? No. <laughs> tak jo. No, mám tam šanci teď asi 2% tady na tohohle pečka s kloboučkem a fešnýma brýlema. Tak doufejme, že moje brýle budou lepší, protože podívejte se, jaký já mám brýle. Já mám tyhle ty hranatý obrněné brýle, takže já si myslím, že to musí být <laughs> to musí být lepší než ty jeho zelený, co má na sobě, tak uvidíme. A tím bych chtěl taky rozjet trošku možná debatu i v komentářích, protože když vidíte tady ty brýle, tak to je vlastně předmět, který tady má nějaký. No a já jsem si pohrával pro, jako s myšlenkou, že by bylo hrozně cool, ano, <laughs> že by bylo hro... Že by bylo hrozně cool, kdyby udělali v budoucnu nějaký itemy, které by byly inspirovány těma jednotlivými tvůrci. No zamyslel jsem se nad tím, že by vůbec nebylo špatný, kdyby třeba v budoucnu udělali itemy, který by byly přímo inspirované tvůrcema. Já bych chtěl určitě Kenju jako item. <laughs> to by byl dobrý item, ne? Nemyslíte si? Já myslím, že jo. <laughs> mohla, mohla by to být klidně zbraň a... Namáka by to byla dobrá zbraň. A tady by byl jeho křik, takhle hezky. No, tío. to by, to by byla zbraň, to by bylo, to by bylo skvělý. <laughs> Nicméně, to asi nikdy nebude, ale přišlo mi to takový zajímavý, že by určitě třeba do legendárního dančnu by se to dalo nějak implementovat. Jo, jakože Každý, každý tvůrce bude mít určitě nějaký item, který by s ním mohl být spojený. Takže myslím si, že by to bylo hustý. A pozor, tady máme první pokus, který vypadá docela dobře. Já schválně bych mi zajímal, kolik přežiju rán od něj. Jo, aha, tak asi jenom dvě možná, OK, tak... Ne, schválně, chci vědět, co boj kolik dokážu přežít hitů. Dva. Reálně asi dva hity dokážu přežít jenom, OK. To není úplně hodně. Možná Mag, tady zabere asi nejvíc, Mag jako, Mac by mohl fungovat, jako docela dobře si myslím. Ten jako do... musí dát určitě kritický zásah, to je jasný. On nepřežil ani jednu ránu, takže No jsem na tohle zvědavý na tohle podzení, protože reálně šance 2%, já si myslím, že to bude reálně možná trošku méně, protože když se na to podíváme, 400 tisíc mu bylo. To si tady ze mě někdo chce udělat, dobrý den asi, OK, <laughs> tak to se, musím, to se, musím, podívat, to se musím podívat, co se tam stalo a jak to, že jsem mu vzal vůbec jako 500 milionů, to mi přijde jako docela, docela velký nátěr, tak schválně. Var mu nevzal absolutně nic, takže Var nám to asi prohrál ten souboj. Kdyby, kdyby stačilo, kdyby mu Var dal jeden hit, tak to dáme. To jsem... Jo, já jsem musel to teď bloknout. Dvakrát jsem to bloknul. OK, tak nám... Tak Var nám to skutečně jako pokazil, no. Kdyby se jednou trefil, tak to máme. Tak, mám tady... No ale... Tak, tak na chvíli jsem ho zase ukrydil, možná. No, nevím, upřímně je to docela náročné natáčet, když máte v pokoji uh, papagáje, no. Je to docela... Občas zábava, občas ne, viď? No. <laughs> Někdy si dáme video určitě i s ním. To jako mám určitě v plánu. Takže... Brzo snad. <laughs> tak. Tak pokračujeme v tomhle podzemí. Dneska to bude jediná náplň tohle videa. Chceme zdolat tady toho toho, tady toho týpečka, který absolutně vůbec neznám, vůbec nevím, kdo to je, možná byste mi mohli dát nějakou osvětu v komentářích, protože fakt nevím. Nevím, jestli vystupuje na YouTube, nebo na Twitchi, ne, netuším. A taky nevím, jestli ještě aktivní, ale jako určitě jsem ho neviděl na posledních serverech, určitě jsem tento avatar fakt neviděl, takže to už bude někdo určitě trošku z té starší doby. Takže a to, to, je další, co si myslím, že by bylo fajn, kdyby v budoucnu buď toto podzemí nějak rozšířili o ty nové tvůrce, třeba Kugy s Gilmákem by tam úplně v pohodě mohly být. Já úplně nevím, ale jakože taky bych, taky bych, se tam rád viděl, ale bylo by to ústý. určitě je tam potenciál v tom mít jako delší tento, tento žalář nebo dungeon, bylo by to určitě fajné. A myslím si, že v tomto směru by se dalo určitě něco udělat, protože vlastně přidali tam akorát Dorzra, který je ta 21. A myslím si, že to podzemí by klidně mohlo mít 50 pater a zároveň by to byly podzemka aspoň pro, pro ty vyšší levely. No, takže myslím si, že by to bylo super jako za mě, no, ale to asi taky nevím, ale necháme se překvapit. Letos má být nějaký velký update, myslím si, že tohle to úplně nebo je ono. A co se stalo, prosím pěkně? My jsme ho zdolali, ale jakým způsobem? tak to, no tak to absolutně nechápu, jak jsme ho právě teď zdolali. Tak to chci vidět a honem rychle. On se do mě ani jenom netrefil, viděl jsem správně. Tak to kolikrát jsem zablokoval. 565 milionů, jo? Jeden blok. Druhý blok. Třetí blok. OK, jenom tři bloky. Tak ve finále já jsem ve finále jsem ho ani tolikrát nezablokoval, jako, ale jako super souboj za mě. Dalšího tam máme přece sebou Battle Maga, což je tady Manzio, absolutně taky nevím, co to je za týpka, určitě jsem ho taky neviděl na nějakých těch nových serverech a na něj máme už tu šanci nižší a je to Battle Mag, což znamená, schválně, kolik přežije dan třeba taková Kunigunda od něj, no Maga si vypne na jeden hit, ale Kunigunda, jo, něco málo přežije. Tak mě, no, napadlo mě, že bychom mohli boostnout kunigundu a zkusit to zdolat, jako. Zkusit, když bychom dali elík na kunigundu, jestli by to šlo zdolat spíš. Jakože takhle máme šanci kolem půl procenta, tak mě by zajímalo, když bych zrušil asi elík na výdrž. Jestli by to reálně, hele, jeden se tady koupím. Jeden se tady koupím do zásoby. A mě by zajímalo, když dám, kdy, kdy, když dám místo výdrže obratnost jestli mi to reálně pomůže, schválně zkusíme, jo, přijdeme o pár dní, ale se zvědavé, jestli to může mít nějaký vliv na to podzemí. Reálně já budu mít méně HPček, vlastně všichni budou mít HPček, já jsem myslím, že to možná nebo úplně nejlepší strategie. Tak zjistíme. No. Ale jo, šlo to nahoru. Dostáváme se na procento, jako. Na procento, tak to bychom mohli zkusit. No tak bychom ho mohli zkusit, protože teď tam ta šance je lepší Sice je to docela zvláštní, ale asi to celý musí stát a na tý Kunigundě, jestli to dokáže sebrat Protože ona sice přežije méně hitů, ale může mu asi dát daleko větší damage No jako, no tyjo, jako že tohle Fakt, že by tohle mohlo fungovat líp, než reálně to, jaký na ně šance byly předtím To by přijde docela jako zajímavý Jako je tam šance kolem procenta, jakože jo. Takže na byček, že bychom ho zdolali. Tady Manzia. Ale zkusíme to. Určitě to zkusíme. Já bych to zkusil, teda. Čekaj, já jsem to vlastně, já jsem to asi neaktualizoval. <laughs> ne, aktualizoval. Nebo jo, ne, já se podívám, upřímně. Jo, aktualizoval. Uh, uh, uh. Jo, procentičko, tak ho jdeme zkusit. Hele, máme čas určitě dneska. Máme ji docela do zoubiček. Takže... Je dole. Co se stalo? <laughs> Jak jsem ho zdolal? No tak ale, borci. Ty krás. My ho dali, no normálně vážně. Vážně jsme ho zdolali. Tak to já se musím jít ho honem rychle podívat. Tak ukáž. Tak to musel vzít Kunigunda, ne? Nevzala, já jsem to vzal, jo. Bez elíku na výdrž, jo. Tak to jsem vzal úplně nesmysl, vážně. A další je tady kdo? Válečník. Tady by mohla taky fungovat ta kunigunda, ne? 0,6, OK, tak to úplně nefunguje. Tak jak bych si jako přál. Takže asi si nahodím zpátky výdrž. A myslím si, že z ale ta šance lepší jako moc nebude, jo. Že to bude jako dost podobný. Hmm, na to ještě koukneme, ale už teď jsme zdolali o jedno podzemí víc, než jsem myslel, že dneska dáme to je jako ústý, no no, tak takhle ta šance nižší takhle ta šance je reálně nižší, než byla Ok, tak možná to příště budeme zkoušet s tou obratností, no asi to příště zkusíme dát s tou obratností, ale jako, dobrý dvě podzemí jsme se posunuli, máme tady tohle týpečka, no je to asi jen tak nevypneme, protože ta šance je 0,2. asi Už samozřejmě pořád by jako mohlo spadnout, takže pár hub tady nejzkusíme, co když, co když, dáme dneska nějakou halus. To by bylo jako No! Tak tady jako byl určitě prostor to zdolat, jako 390 milionů. To nám jako Kunigunda dobře připravila, no. A jako když se podíváme, já mu moc jako var teda neberu. Možná, Možná, jako kdybych si zrušil i sílu, že bych si řekl, jako, že OK, tak jako var asi do vara nebo je úplně to nejlepší. A boostnul bych je MAGA s inteligencí, no, ale on stejně dá jenom jeden hit. Hm, to mi asi, no, to mi asi úplně je k ničemu. Kolik dá takhle jako mák v osobi samostatně jako hit schválně? 41 milionů, to je co málo. Nějaký kritik, 181. No tak, Jakože s Elíkem na inteligenci si myslím, že dá tak třeba 200 pade. No ale to asi není úplně to převratný. Asi, jo, asi jediný s čím to budeme zkoušet je, že si dáme místo výdrže tu obratnost. Si myslím, že může reálně docela fungovat. Ale jako určitě bych nedával pryč lektva nesmrtelnosti, to je blbost za mě. Jako abych si nabustil úplně všechny pomocníky, to to nevím, jakože dalo by se to určitě zkoušet a myslím si, že už bych měl pak hodně málo životů, nevím. A padly mi dva epiky, takhle, na všechno. Ale mohlo by se to i reálně možná hodit. No, nehodí, tak to aspoň můžu rozebrat, paráda. Ale tohle to by se mohlo hodit, to bych mohl použít. A můžu určitě vylepšit nějaký item, koukám, hele, 18 prsten, krása. No jak tady máme 122 tisíc cíly, takže to šlo zase up. Teď jsem rozhodl, že pojedu teda základ síly do 45 tisíc základů a pak pojedeme na 35 tisíc asi výdrž, ať máme zase nějaký HP, ať to trošku pořád jako korigujeme. Asi bych chtěl mít těch základech rozdíl tak kolem 10 tisíc maximálně. Takže myslím si, že to takhle by mohlo být teoreticky dobrý, no. Uvidíme. Vlastně teď momentálně máme ten rozdíl kolem 10 tisíc, teď máme 11, no a je to vidět jako docela dost, no. Je to nějakých 19 tisíc statů celkové. Takže tak nějak bych si to chtěl udržovat, no, takže možná dáme sílu na 140 tisíc jako celkové a pak dáme výdrž na 120, uvidíme, nějak tak to uděláme. A teď jsem si tady drknul do mikrofonu, nevadí. Vždycky to bude vše, jsem rád, že jsem nakonec dal dvě podzemní místo jednoho, to jsem upřímně vůbec nečekal, ale tak zkusili jsme to a vyšlo to. No a příště si dáme zase nějaké další podzemka, hitneme level 540, to bych měl dát tak během možná 4-5 dnů, No, během čtyř dnů určitě, protože za... Nebo během pěti dnů určitě, jo? Protože za pět dní máme level, takže to dáme rovnou 541. No super za mě. Tak jo, mějte se krásně, těším se na vás u dalšího videa a zatím čahoj, haha. Ha.